Dobrý den, dneska bych vám chtěl představit produkt HV Group, který se jmenuje IP Watchdog. Je to průmyslová verze IP Watchdogu, takže se dá přidělat na dynlištu. K čemu tenhle produkt je? Představte si, že máte tiskárnu nebo internetové připojení nebo nějaký stroj, který se čas od času hryzne, sekne, zasekne, prostě přestane fungovat. Typické řešení je, že někam jedu, vyndám věc ze zásuvky, strčím věc zpátky do zásuvky a ona zpátky funguje. Přesně to dělá tenhle produkt. Má dva relé výstupy a umožňuje těma tyhle výstupy ovládat produkty, které se ovládají přes 230 V. To znamená, jeden ze dvou napájecích vodičů protáhnu přes tohle relé, buď přes NO nebo přes NC kontakt a resetuju ho z IP Watchdogu. Tak, IP Watchdog samotný je připojený do sítě, normálně klasickým Ethernetem, a umožňuje dělat to, že tu detekci toho, jestli to zařízení funguje nebo nefunguje, dělá sám od sebe. To znamená, pinga na zadanou IP adresu. IP Watchdog má 5 metod, jak detekuje to, jestli nějaký zařízení funguje. IP Watchdog pinga na dané zařízení, nebo IP Watchdog zjišťuje, jestli funguje web daného zařízení, nějaká konkrétní webová stránka. Opačný směr je také možný. To znamená, nějaké zařízení, typicky nějaký řídící počítač, nebo Linuxový server, nebo něco podobného, pinga na IP Watchdog, a ve chvíli, kdy ping nepřijde příliš dlouho, zařízení ho dokáže restartovat, nebo si vyžádává webovou stránku. To je dobrý na to, když máte tu cestu, která detekuje, jestli zařízení funguje někde v nějaké smyčce nebo v nějakém vyšší vrstvě té aplikace. Poslední, pátá možnost detekce je právě na téhle průmyslové verze Industrial, protože tady je serverový port a serverový port lze použít na to, že čekám na nějaká data ze serverového portu typu informace o senzoru nebo něco podobného a tím detekovat to, že zařízení funguje správně. Když už jsme tam udělali serverový port, tak na něj lze samozřejmě připojit GSM modem a ta věc vám umí kromě e-mailu, že někde se něco restartovalo, poslat i SMS-ku, případně nějaké prozvonění. Tak, to je vše, IP Watchdog Industrial verze a děkuji za pozornost.